Takže čau čau lidi, já vás zdravím mého dalšího pořadu. Pár otázek od Kirika. A tentokrát to bude tvůj život v číslech. Takže první je, sice to dělám úplně rychle, ale nevadí. Takže první je, jakou nejdelší dobu jsi nekoupal nebo nekoupal? Kolik mi se chce reálí, si kdy snědla na posezení? Potom, jaké nejdelší domácí vězení si měla nebo měl? Tvoje největší zpoždění do školy. Počet hodin, které si za jeden den večer strávil nebo strávila učení. Největší suma peněz, kterou si kdy naspořila nebo naspořil. Délka nejkratší knihy, kterou si kdy zapsal do čtenářského deníku. Největší vzdálenost, jakou si kdy ušetřil nebo ušetřila, ušel nebo ušla. Jakou nejdelší dobu si byl nebo byla bez televize. Kolikrát tě přistihli, že se dloubeš v nose. Kolikrát ti prošlo, že se dloubeš v nose. Tohle byly moje otázky. Promiňte, že jsem byl tady, ale nevadí. Protože prostě tak. Takže tohle bylo všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment. A já bych se těšil u dalšího pořadu. Čau.